Já bych vás chtěl přivítat na dnešní akci velmi krátce. My jsme ji nazvali Jak chutná Vínsko. Je to vlastně zahájení takového projektu, kdy všichni asi víme, nebo kdo neví, že Zlínský kraj je permanentně v počtu příjezdů turistů mezi 14 kraji České republiky, včetně Prahy, v průměru třetí od konce. To znamená, co se týče atraktivity pro turisty, je na tom velmi špatně. A nejhorší na tom je, že se toto velmi ostudné a nelichotivé umístění toho našeho kraje, protože, jak víte, tak moje maminka pochází také ze Zlínského kraje, proto říkám našeho, tak je, se nějakým způsobem nemění k lepšímu. Proto jsme se rozhodli, že iniciujeme projekt pro zatraktivnění Zlínského kraje pro turisty a vzali jsme si inspiraci právě od těch světových lídrů cestovního ruchu, to znamená konkrétně v případě Evropy je to Španělsko, Francie a Itálie, že právě jednou z těch atraktivit, která láká turisty, je unikátní původní gastronomie, to znamená jídlo a pití. Proč gastronomie? Protože, a v tom je ta genialita toho nápadu, který už je prověřen právě v Itálii, ve Španělsku i ve Francii, člověk má hlad a žízeň celoročně. To znamená, gastronomie nemá sezónnost. Právě na rozdíl od návštěvy hradu, návštěvy zoologické zahrady, návštěvy třeba nějaké obrazárny galerie, což je zase zimní záležitost spíše, a nějaké rekreace u moře či u bazénu. Je to také relativně málo nákladná záležitost, proto právě ta Francie, Itálie a Španělsko už před desítkami let na to přišli, že je potřeba znovu objevit původní její speciality, které si nikde jinde nemůžete dát, aby ty lidi tam museli jezdit za tím. Proto dali tenkrát už propagaci mozzarelle, parmské šunce, sírům, vínům, špagetám, pice, paele, chamónu a spoustě dalších, dá se říct, lanížům. Prakticky cokoliv, co oni najdou, že je regionální a místní a není nikde jinde. A byť by to něco podobného nikde jinde bylo, tak zdůrazní tu odlišnost, aby nalákali vlastně ty turisty celoročně do té destinace. Celkem, až bych řekl, ostudné je, že už ten italský marketing nebo ten francouzský další je dokonce tak silný, že jejich speciality si tady koupíme v Luhačovicích v samoobsluze. Místní lidé chodí se najíst do pizzerie a chodí na špagety. To znamená, my jsme úplně, řekl bych, zneužiti už tím jejich marketingem. A naopak to ale v plné hrůze a slabosti odhaluje současný stav České republiky, to znamená naší totální neschopnost. Jsme prostě ve vleku. Jsme úplně ve vleku těch lídrů. To znamená, dneska naše mládež chce jíst špagety a pizzu. Ale nechce jíst naše regionální speciality, jak také, když je ani pořádně nezná. Ani jsme je neobjevili. To znamená, my samozřejmě jsme se ve Zlínském kraji snažíme se teďka tímto zahájením tohoto projektu udělat ten první krok. A chtěl jsem poprosit vás, novináře všechny, abyste nám v tom pomohli. Abyste nám pomohli ten náš kraj trošku zviditelnit tak, protože všichni tady plus minus z toho kraje pocházíme, abychom přitáhli pozornost na ten kraj, abychom přilákali sem turisty. Všichni víte, že i Luhačovice, na jednu stranu se říká, že je to prostě atraktivní turistický cíl, na druhou stranu víme, že je tady velká nezaměstnanost, že vlastně lidé jsou zaměstnání v lázeňství prakticky jenom sezóně od jara do podzimu, přes zimu nemají práci. A to je také jedna z těch věcí, která se tady dá třeba postupně zvrátit. Jinak určitě cílem našeho projektu je, a k tomu mi řekl i tady kolega Roman Taťák, ředitel hotelu, že projekt Unikátní lokální gastronomický speciality chystá letos v Luhačovicích pokračování, do kterého se zapojí už další hotely a další subjekty. Takže toto je to zahájení, kdy prostě chceme udělat ten úvodní krok. A chceme to rozšířit postupně ve spolupráci s mnoha dalšími subjekty, a to už by potom řekl Roman, na celé Luhačovsko a postupně cílem je dostat tyto speciality do jídelních lístků a do nabídky co nejvíce restaurací a subjektů i Luhačovska, i pokud možno Zlínského kraje, aby jsme se postupně stali tou gastronomickou destinací, to znamená celoročně přitažlivým krajem. Ta cesta k tomu bude dlouhá, ale určitě je dobré, abychom začali.